Nazdárek lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Prepar 3D a dneska tu máme Boeinga 747 verze 400 a poletíme z Frankfurtu, což je teda v Německu, tak poletíme do Šanghaje, což je v Číně. Poletíme pod společností Lufthansa a můžeme vidět krásně našeho Boeinga. Jsme na věži, tak si to trochu přiblížíme, zhruba nějak takhle. Tak lidi už máme nabordovaný, respektive všechno už máme nabordovaný, tím pádem můžeme odpojit jetway, jenom aby jsme na to nezapomněli. Tak jinak doufám, že jste viděli upoutávku, protože jestli ne, tak se na ní určitě můžete mrknout. A dělal jsem vlastně upoutávku na tohle video. Tak super. Stojíme na stojance číslo A62, můžeme se přepnout do kokpitu, respektive přepnout, přemístit do kokpitu. No a jsme v kokpitu, pěkný, tak to dáme takhle nahoru jenom. Tak dáme, aby si zapli pásy, tak super. A přihlásíme si věži, že už jsme také start up and pushback. Tak já jsem tady zpátky, omlouvám se, trochu se mi to nějak seklo, tak doufám, že je to všechno v pořádku. Jo, start up and pushback approved, super. Tak jo, ohlásíme to GSX-ku, prepare for pushback and departure, tail right, unknown. Tak, myslím si, že tady můžeme zhasnout. Tak super, poletíme v letové hladině 350, na začátku teda poletíme ještě chvilku v letové hladině 310 a pak poletíme do 350. Tak super, jenom mrknu, myslím, že máme všechno, že by to neměl být problém. No a za chvilku se vrhneme na startování motorů. Tak, super, se podívám. Tak. FS section a dáme ještě doors a dáme arm. A já teď úplně nevím, že tady je, vidíte, doors menu a doors auto, dobrý. Mám takový pocit, že to má být auto, ale si nejsem jistý. Si úplně ruku do ohně bych za to nedal, tak. Tohle vrátíme zpátky. Budeme startovat teda z runway 25 leva a pak to otočíme doleva, si můžeme tady mrknout, si tam vrátit, to nechci, plán. A jo, tam je nějaká ta. No, to spíš dáme takhle. Tam není moc vidět, no. A pak se vlastně to podletíme a vrátíme se, nebo ne, vrátíme, ale budeme to směřovat na bod Sulus. Tak, plán nechci, jo. Parking brake release. Olenžinský. Tak, můžeme startovat motory a obrhneme se na to vlastně, jak startovat motory. Úplně jednoduše. Zkontrolujeme si, že tady máme peky na off. A můžeme tady dát, budeme startovat dva motory naraz, takže dáme čtyřku, trojku a tady to potvrdíme a tady to otevřeme v palivo. Tak, čtyřka, trojka svítí, tím pádem nám to startuje, nelekejte se tohle zasekávání prostě když takhle, a to nemám jenom já, jenom když tak to mají pár lidí, to má taky, co jsem se dělal na nějaký videa na YouTube. Ale že když je přes GSX takhle pushback, tak se to prostě seká. Zvenku ne, jinak ale. Zvenku ne, ale zevnitř, jo. Si podívat takhle třeba na křídlo. Před motory. Tyhle dva vlastně startujeme teď. A jinak pěkně udělaný to křídlo, jak je vlastně takhle dolů ohnutý a pak až zletíme, tak jak tam začne vlastně působit ta tlaková síla, tak jak se to ohne nahoru. To bych vám tam taky chtěl dát potom na přes edit, tak snad vám to tam dám, tak. Trojka, čtyřka pořád startuje. Ještě bude startovat. Tam ještě to sekání, nebo zasekávání, takhle no. To nedá nic dělat. Tak, opouštíme Frankfurt, nebo ještě ne teda, ale zatím opouštíme stojanku ve Frankfurtu. A tam máme čelovíčka. Jo, jsme docela dost vysoko, no. Jsme docela dost vysoko, no, když to srovnáme. Takhle, tady aspoň klid před těma motorama, to je hrozný randál. Tak já se to ještě trošku stiším, jo. Trojka, čtyřka si už jo, zhasli. Tak vezmeme dvojka, jednička. A nastartujeme teda všechny motory, tak. Super, mělo by to fungovat teda. Respektive ne fungovat, ale mělo by to startovat. Všechny motory by měly startovat, tak. Tyhle dva se teprve, nebo ještě trochu dotáčí, jinak tyhle už se startují, což je super. Tak. Konečně už se to neseká. Tak jo, můžeme se tady klidně ještě rozsvítit na chvilku. Tak. Jak je to?
TCAS off, takže TCAS můžeme, jo, tady přepneme na RTO jenom brzdy. A já myslím, že TCAS můžeme klidně ještě jednou zapnout, já jsem tam jenom zmáčknul, no. Nevadí. Tak si poslechnem, že to funguje snad teda. Výborně, funguje to. Unlocking gear, super. Tak jo, tady jsem si zapomněl jenom nastavit rychlost V2 187 uzlů. Tak, super. Super, super, což myslím, že V2, snad to teda budu říkat dobře, ale V2 rychlost by měla být ta rychlost, že kdyby já měl hořit motor, tak to je vlastně taková ta, myslím, že taková ta spodní rychlost, která vás udrží nějak, je to takhle. Ale vím, že je to, když hoří třeba, teda nevím, jak je to tady na tým čtyřproudovým, nebo čtyřmotorovým, ale třeba vím, že na Airbusu 320, nebo je to, když vám hoří motor, tak na téhle rychlosti buď to letíte, nebo níž byste neměli, myslím, nižší rychlost byste už pak neměli lítat. Nějak takhle je to. Tak, motory, ty už se oba dva zesly, takže tady klidně můžeme tohle už přepnout na auto. Tak zažádáme si jenom o clearance, tak si tu runway respektive. Tohle počkáme ještě, až dá available. Ok, takže tohle vypne APUčko. Přepneme se na overhead, tady dáme packy na normal, vypneme APU. A můžeme rozsvítit. Jo, tohle jsem zapomněl, dobrý. Nevadí. Tak. Zapneme taxi lights, turn off lights. A já si myslím, že jsme připravený, že motory máme nahozený. Já si myslím, že jsme připravený. Jsme ready. Zasneme si, ještě máme před náma vozítko, nevím, co tam dělá. Já jsem teda teď moc neposlouchal, co říkal GSX, ale myslím, že už říkal ne, že už máme a good trip, nevím, jestli říkal, ale myslím, že už je volno. No tak člověk tam není, tak snad už je volno. Tak, super. Tak, tohle máme daný, takže to je super. No já si myslím, že můžeme jít teda na taxing ke dráze, takže odbrzdíme to. A je tam ikon motoru. A můžeme to dát do pohybu, tenhle kolos. Tady může, jo, to jsme zapomněli ještě udělat, to můžeme klidně udělat, ale za jízdy, to není problém. Takže full left, full right, neutral, full up, full down, neutral, rudder full left. Jo, sorry, to nemůžu vlastně dělat, dobrý. Tak teď se musíme oddálit. Tak, full right, neutral, dobrý. Funguje. Tak, super. Já jsem vlastně zapomněl, že tady to není jak na FS lapku. Tady dáme klidně idle, trochu to tady stočíme. Tady ty vozítka jezdí teda jak se jim zlíbí. Jak se jim zlíbí. Tak jo, nastavíme si klapky na 10. Co jsem tam dal? Jo, dal jsem tam 10, dobrý. No a jedem teda na dráhu. Nebo respektive, no jedem, no, pojíždíme na dráhu 25 leva. 25 leva, myslím, že vám ani nechci nic moc říkat zatím. Tím pádem bych vám to mohl klidně zrychlit. A až teda budeme u dráhy 25 leva, tak se vám zase nahlásím. Tak jo, jsme u runway 25 leva. To tady jenom stočíme a zastavíme. Tak, super. No a nádhera. Můžeme kontaktovat tavu. Tak to udělá jako pilot. A já se jenom nahlásím, že jsem ready to take off. Tak. Jo, super, tak máme. A tak to jsem čekal, že budeme čekat. Jsem čekal, že budeme čekat. Tak. Klapky máme, no a snad máme všechno, jenom. Jenom jsem si říkal, doufám, že nám vyjde palivo. A to by nám mělo vyjít. To by nám mělo vyjít. Snad jo. I když mohli jsme, je pravda, že jsme mohli taxovat jenom třeba se dvěma motorama, no. To je pravda. No, tak už se nedá nic dělat. Motory, no to nás nezajímá, dáme si tam klidně to palivo. Je taky zajímavější.
Tak jinak tady budeme climbovat do 7000 stop, pak budeme a pak dál budeme do nějakých těch 31 tisíc. OK, line up runway 25 left. Trošku ještě přidáme. Tak zatím jenom line up, není to clear for takeoff. Protože tam je pořád ta Iberia, která nevím, jestli jste ji viděli, ale přiletěla. Respektive přistála. Tak. Vypneme stopky pak. A myslím si, že to bude všechno, jenom, nebo světla, stopky a jinak to bude všechno. Tak jinak doufám, že se vám let bude líbit, je taky zajímavější, že letíme vlastně noční let. Vyrážíme ve 22 hodin z Frankfurtu. A super, a přiletíme někdy kolem, o, prostě odpoledne někdy kolem 13, 14, 15 hodin myslím. Super, clear for takeoff. To jsem nechtěl. Takže rozsvítíme světla. Vypneme taxovací. Rozsvítíme. Kam rozsvítíme, dobrý, vypneme wing. Zapneme klidně anti-ice, protože... No. Už jsem si to jednou zaletěl a řvalo to tady na mě, že... Že jsem měl namrzlý křídla. Tak. Nebo namrzlý v chozovkách. Tak RTO máme, passenger máme. Tak dáme informaci letuška, už by to mělo zapípat. Tak. Dobrý. Jsme připraveni ke vzletu. Když to tady můžeme vlastně dát, já vím, že to zdržu teď zbytečně, ale myslím si, že to tady jde dát taky. Other request. Cabin crew. Nevím, jestli jste to slyšeli, já jsem to teda moc, jsem to teda ani moc neslyšel, ale dobře. Tak jenom tak dostanem, dobrý, close window. Tak já si myslím, že máš. Já vím, nebo už to klidím. Tak jo, můžeme jít na vzlet. Tak, i když vlastně... I když ne, dobrý, v pohodě, nic, dobrý. Tak jo, přidáme tam. Srovnáme motory. A teď nevím, jestli může být úplně... Anti-ice při vzletu, ale myslím si, že myslím, no, nejsem si jistý. Tak jo, touga. Tak jo. Traset. A jedeme. Check. Tak máme přímočelný vítr. Jak nám to skáče. Furt nás to tahne nějak dole. Ivan. Rotate. V2. Tak jo, tahni to nahoru ještě to. Ještě. Gear up. Tak, ještě to tahneme, ještě to budeme tahnout. To budeme trochu redukovat. Super. Super, super. Tak, já myslím, že už to můžeme točit, aby jsme to nějak utočili. A už to můžeme trochu snížit. Tak jo. Zapneme VNAV. Super. A ještě si to budeme řídit trochu sami. Sice Flight Director nám ukazuje, že bychom měli letět furt rovně, sice to nechápu proč. Ale... Tady potřebujeme udělat tu zatáčku, že jo? Respektive to trochu stočit. Trošku můžeme vyrovnat. Tak jo, flaps 5. 150 si tam nastavíme. 150 tam je. Jo, my jsme zapomněli zase stopky, ale tak to je můj klasický problém.
To je klasika, bych řekl. Tady to nechápu, proč nám tady udělal takovýhle zub, jo, ale já budu normálně pokračovat tady, takhle rovně tady na tenhle radiál, by se asi nedal říct, no to je jedno, prostě tady rovně, že neudělám to samozřejmě tenhle zlom. Tak jo, flips one. Jo, už jsem to zapomněl točit. Tak, super. Gear off. Jsem to tam zmáčknul, nevím. A myslím si, že můžeme zapnout autopilota. Tak. Super, autopilot on. A já jsem tam něco zmáčknul. A nevím co. Tohle jsem tam zmáčknul. Přepnul. Super, ani nevím, co to bylo. A to flops, jo, dobrý. Tak. Super, tady zase tohle vypneme, ještě na chvilku. Jo, on si nás teď srovná krásně, tamhle by měl být Frankfurt teda někde. Jo, tamhle Frankfurt. Se zvítali. No a my teď pokračujeme na bod Sulus. Tady se na ně můžeme mrknout, jestli tady bude někde vidět. Jo, jsme mohli tady takhle. A bod Sulus, ten by měl být někde blíž, nebo ne. No, tak buď to jsem slepý, nebo nevidím. Jo, tady je. Tady bych viděl. Tak, airport si tam necháme zapnutý. Tak, flap zero. Tak, máme před náma zhruba nějakých... No, 11 hodin letu, 10 hodin letu. Teď si to užijeme. Tak, tady bude dále jenom ATCčko. Tak, seatbelts auto. A vypneme landing lights, na to jsme zapomněli. Nebo respektive... Runway to no flights a to je všechno, tak super. Anti-ice, já vím, že má zapnuté, jenomže minule, když já jsem se tady nastaval, že když prolítáme mrakama, tak je nějaká šance, že tam bude vlastně námraz, jo, na těch, nebo ne námraz, na těch mracích, to ne. Přiletíme 270, když máme, ježiš, neříkej mi, že jsem tady nenastavil. Ne, nenastavil. A dobrý, tak to necháme na příště. Nechtěl jsem, dobrý. Já jsem chtěl. Tak, necháme to na příště, já se tam pohraju s tím. Jo, vlastně já jsem tam nenastavil, no. No. Tak já si myslím, že si můžeme klidně už rozsvítit. Máme všechno, no. Je to v pohodě. Je to v klidu, krásně. Tak jinak samozřejmě bychom se měli držet pod... Flight level, teda pod, jo, pod 10 000, to bychom si měli držet na rychlosti 250. Ono to ani nezrychluje, ono to stoupá, no tak, víte co, radši to necháme být, protože já bych si to musel spíš nastavit tady, protože ono vám to jinak začne brutálně stoupat, aby to zbrzdilo spíš. Takže, necháme to na příště, já se tam pořádně nastavím. Tak, super. No a letíme, můžeme si mrknout na letadlo, krásně. Tak, nádhera. Nádhera. Znám to seká, tak si projít, tak to odálíme ještě. Super, moc pěkný. Tak jinak, možná jsem vám to tam dal, možná jo. Jinak teď si můžete všimnout, jak jsou ty křídla poměrně prohnutý nahoru. Tak jo, to nemůžeme vypnout klidně už, jo. Wing a tohle si to nebo ne, počkej, kucám. Až za chvilku. 500 stop, jestli jsem se v pozovkách jenom seknul, ale až za chvilku. To můžu vypnout. Myslím, že už to klidně teď můžeme vypnout. Tak, super. Tak a máme volno, v pozovkách volno teda. Máme v pozovkách volno. Tak, no, ale já si myslím, že už se mohli na chvilku teda rozloučit zase. Pro mě teda na dlouhou chvilku, ale poletím to zrychleně, nepoletím to normálně v reálném čase. A uvidíme se teda, až budeme někde třeba nad Čínou, u Šanghaje nějak, uvidíme. Nebo po případě, kdyby se něco dělo v průběhu cesty nějaký, já nevím, turbulence, nebo tyhle věci snad teda ne, ale kdyby něco, tak se již tak uvidíme. Tak jo, tak se mějte a užijte si let. Já si ho teda taky užiju.
No, nechtěl jsem to zakřiknout, ale myslím si, že menší turbulence nás potkali hnedka v vracích. Já jsem vám, jestli jsem mluvil tak trochu jinak, protože jsem měl daleko mikrofon. A můžete si všimnout, že křídlo se nám trošku hýbe, tím pádem bych řekl, že to jsou to takový, no i když vítr, ten nám fouká 36, což není zase tak silný, jo. Takže asi bych typoval nějaký ty menší turbulence, jo. Se nám to křídlo hejbe, no. Trochu se nám to křídlo hejbe. No, takže to jsem vám chtěl jenom takhle oznámit, co se děje, a, ale jinak to všechno, no to bylo to, co hejbe teda trochu víc, no. No, takže to jsem vám chtěl jenom takhle oznámit a my můžeme letět dál. Ale asi to bude teda nejspíš kvůli těm mrakům. Protože jsem si tam nastavil taky, jak jsem říkal, to náhodný námrazy v mracích, tak tam byly turbulence, tak jsem si taky nastavil tě trochu srandy, jo. Takže je to simulátor, přece jenom není to reálné, takže je to v pohodě. Tím pádem to je nejspíš kvůli těm mrakům. Tak jo, můžeme pokračovat dál. Vítejte zpět, vítám vás někde zhruba u Šanghaje, jestli vás to zajímá, znáte to v Číně, tak my jsme tady a Šanghaj je, pokud se nemýlím, tak je tady, ale nejsem si, nebo tady, keď sám tady je, no nejsem si úplně jistý, někde tam určitě bude. Turn to heading 150, do 8000 máme se stoupit. Tak já se tady nastavím. Kolik tam bylo? 8000, že jo. A tolik jsem zase nechtěl, 2,4 tam dáme. Já vím, že mám venku speedbreaky a že do toho trochu hnali motory, tak. Vítejte teda zpět, jsme tady asi po 11 hodinách letu, když tak nevšimejte si, že tady mám 13,5 hodiny, protože se mi tam nepohodlo trochu ještě s pro ATCčkem. Tím pádem jsem to trochu pokazil. Takže jsem se tam musel lehce trošku vracet. Tak, super. Jo, my jsme pod Fly Level 100, takže rozsvítím světla. Jinak doufám, že jste si užili let. Nevím, jestli to byly nějaký pěkný prostředí, snad jsem tam něco stříhal. Jinak chtěl jsem se tady nastavit minimums, ale prostě mi to nejde ani, když na to klikám, když se s tím točím, tak to vůbec nejde, ale teď to nejde vůbec. Jo, baro tam má minus 98, ale já potřebuji radio a to mi tam nejde nastavit vůbec. Takže bohužel minimums dneska neuslyšíme. Jak 8000, jinak přepnul jsem se na metrickou soustavu, protože v Číně používají metry, ne v stopy, výšku, ale v metrech. Že vám říkají údaje, do kolika metrů máte jít, ne do kolika stop, ale do kolika metrů. Mně se zdá, že jsme strašně vysoko ještě. Já, no. Do 40 námořních mil, ale jsme strašně vysoko, podle mě. Já to budu sestupovat manuálně, protože ne, že bych nevěřil tomu ATCčku, ale já si to fakt chci sestoupit. Aspoň na ty 4000 si to sestoupím. Tak.
A my jsme mohli začít vysouvat klapky, protože rychlost máme v pohodě, takže flaps one. Já se tady podívám do chartu, tak na bodu pod, no do 3000, dobrý, tak už se sezval. Tak to je super. Na bodu pod 0.35, což je tenhle ten, tak tam máme být rychlost. Rychlost 205, vejška, tady nepíšu, tak mám asi nějaký blbý chart, nevím. To jedno, nebudu tady řešit. Už nám řekli, už takhle, dobrý. Už nám řekli, že máme se stupat níž. Jež on mě, neřešte prosím vás tohle, ten heading, protože on mě vede na jeden bod, protože jsem ho neprojel, tak neproletěl, takže on mě vede furt na ten bod. Tak jo, flaps 5, jinak máme konfiguraci, že budeme přistávat na plný klapky, takže na 30 a rychlost bude 148. Takže už si myslím, že můžeme klidně zpomalit. Tak. No, trochu se bojím té rychlosti, že fakt letím ještě pořád hodně rychle, no. Že bychom potřebovali ještě víc brzdit, ale... Takže tam klidně můžeme dát flaps ten. Kolik tam je potom 20, jenom bych to aspoň řekl správně, jo, 20 tam je. Já vím, že asi dávám dost narychlo ty kapky, jo, ale... Zase se 747 jsem hodně dlouho nelítal, neumím to moc snít, takže se za to omlouvám. Tak, flaps 20. Tak tady už si klidně můžeme nastavit tu rychlost 148, ať jsme v klidu. 148. Dokonce jsem se i díval na videa, jak to... Jak, jo, ale já teď přemýšlím, že já vlastně nemám nastavený, no. Já tohle nechci. Navigation radio. A já teď nemám nastavený ILS, takže se mrknu jenom na ILS, jestli je nastavený správně. Ano, ILS máme nastavený správně, takže to je super. Radši si to vždycky takhle ověřím. Lepší si to ověřit, že jo, nejdřív ověřuji. Ne, jak je to? No, prostě lepší si to ověřit. Jednoduchý. Tak, super. A flaps full. Je, aha, ono tam bylo ještě 25. Tak dáme flaps 25. Já vím, jako to musí mít vysunutý kolečka při 25. To tam mě bude pořád trvat. OK, tak jo, gear down. Já jsem myslel, že při 25 to ještě neřve, já jsem myslel, že to řve právě až při těch 30. Tak jo, zaarmujeme speedbreaky. A tady dáme, co tady dáme, ježmarja? Approach, kecám. Ježiš, cmarja, co je? Config gear. Ať gear už jsou dole, dobrý, už spadly. Už spadly. A jak jo, dáme flaps full už teď, už myslím si, že to je v pohodě. Možná jsem dával ty klapky opravdu rychle, jo, ale třeba taky ne, jo. Tak jo, tady dáme, jak to bylo? Lokalize. Proč mi to nejde dát? Proč mi to nevíde dát? Musím dát VNAV. Approach. Ne. Ne, to jsem nechtěl. Že on mi dal tam jakou rychlost? Mi tam dal, ne, co nechci. Tak rychle ta snížit. Já vím, že teď si s tím hodně hraju, jo, ale... Ale omylem mačkám jiný tlačítka než potřebu. Omylem mačkám jiný tlačítka, nechápu, proč mi nefunguje autopilot. Localizer. Approach. Tak aspoň když nefunguje localizer. A on se rozsvítí a pak zasne. Tak já jsem tady zpátky, dokonce jsem to ověřoval i na videu. Nevím, proč mi nejde zapnout. No je to zvláštní, že by nám pak měli sklesat, jo. On se zapne. FMC message. Check alt tendencies. Mám zkontrolovat výšku. Jestli to musí nastavovat tady, no tak to je teda pěkně blbý.
je teda pěkně blbý. A víte co, uděláme to úplně jednoduše. Nastavím se tady třeba výšku 700. Na schvál. Dáme si tady vertikální rychlost. Nastavíme si, aby jsme ve výšce 700 byli někde tak, jo, speed už tam máme, tak super, tak speed tam máme, jo, approach, už to tam jde, super, nechápu proč, možná, že nás ještě nezachytil ILS, je to možný, omlouvám se, dobrý, už nás funguje i GPVXko, že kdyby někdo nevěděl, tak na ty metry si to připíná tady, jo, meters. Říkám, omlouvám se, ale s Boeingem jsem letěl hodně dlouho, tím pádem se za to omlouvám, no. Klapky, ty jsme možná dali teda trochu rychleji, ale myslím si, že to nevadí. Možná jsem se neuvědomil, že tohle ještě 20 námořních minut, takže jsme opravdu docela daleko od toho. Jenom se mrknu, tady je Šanghaj, tady by mělo být někde tady letiště. Scenerku nemám žádnou na Šanghaj, takže snad mě omluvím, snad vám to nebude vadit, já myslím si, že ne. Tak, zkontrolujeme si tady initref. Já si myslím, že je všechno v pohodě. Počkejte. Jo, že malé, to jsem nechtěl. Počkejte, já nejde teď, třeba zkusit ten... To nechci. Jo, i když na to klikám, tak to stojí. Tenhle to nic nezmění, že? Tak. No, jenom je když tak nějaký zhruba 16 hodin, nebo nějak takhle by mělo být plus minus, mám nějaký zpoždění z toho letu, no a tak. Pohodě. Tak já se jenom budu, kolik my jsme, 2-3, tak to dáme takhle na to 2-2, 2-3, to necháme. Pneme hold a on si to pak approach, snad si to skoordinuje sám, jo. To je poprvé, co letím se 747 takhle na velkou vzdálenost. Ne, kecám, ze San Martinu jsem letěl do Amsterdamu ještě. Jsem letěl, no, s KLMkem. To by se taky mohli zaletět, to je taky pěkný let. Kolik mám ještě paliva? Poměrně dost, že jo, 40, jo, to je dost. Takže je to v pořádku. Tak minimum bychom si nastavili třeba na nějakých asi 250 bych si dal, nebo něco takového. Taky dobrý číslo si dáme většinou 250. Myslím, že zapnou klidně terrain. Tady se nezobrazí, výborně. No, nebudem to řešit. Když počkej, 0,2 už se tam něco zobrazilo. No úplně nevím, jak to tady funguje, takže to nebudem radši řešit. Takže terrain vypne, vím, že na 737 vím, jak něco, nebo zhruba, aspoň vím, jak to funguje, tím pádem. Se 737 jsem takový víc jistější, no, tady s tím moc nejsem, tak. No, jsme aspoň připravený takhle dřív, no. Tak, jo, ILS, nebo kdo si nás točí, ILS nebo LNAV? To je těžko říct, protože ještě LNAV by se měl pak vypnout, takže bych řekl, že se nás točí teprve, nebo ne teprve, ale teď se nás točí LNAV. A nechci se mýlit. I když nechápu, nevím jak to bude tady s kategorií tý runway. Dobře, v reálu myslím na 17 levou se normálně může přistávat na... Ne, vlastně jo, my nepřistáváme ani aut. Dobrý, já jsem si plet dvě věci, ILS a Autoland, dobrý. Nehřešte to tak. Řekneme, jaké letiště daleko, tady jste přemne na 40, takže nějakých 20 námořních mil, oka. Tady speedbreaky máme zaarmovaný, vůbec to nebudeme řešit zatím, tady máme všechno. No a čekáme jenom na pokyn z věže, kdy nám dají, že můžeme přistát. Tak, tady máme teda letiště, tady máme Šanghaj. No a přivezli jsme nějaký... Nejspíš asi Němci, no když nemusí to být Němci, můžou ve Frankfurtu přisedat třeba z Ameriky a z Istanbulu, i když asi z Istanbulu bych letěl spíš do Dubaje a potom z Dubaje, jo, ale jedno.
Tak, tady furt vidíme, že ty diamantíky máme, jakoby mimo ty osy, nebo jak bych to řekl, takže furt jsme pryč. Když nejdřív bychom měli asi lokalizera, pak approach, no ale už jsme dali approach, tak už to nebudeme měnit. Tak a snad to bude fungovat, asi nebudeme snad nás sestoupa ten approach, protože jestli ne, tak to tam budu honit na poslední chvíli a nejspíš to nevíde a budu muset jít na go around, což bude blbý. A no, to je jedno. Tak, tady především asi už má všechno je nastavený. Nemusíme nic nastavovat. Tak jinak je pěkný, jak jsou ty časový pásma, že přilítáme. Respektive letěli jsme v noci, nebo na začátku noci a přiletěli jsme odpoledne, vlastně docela pozdě odpoledne, nebo kolem 15 hodin, myslím, že to přilítá, nebo takhle. A tady jde nejspíš taky nějaký letadlo na přistání. Je tamhle, ne? Takže jo. Tak uvidím, jak ho pošlou dřív. Podle mě protože já mám jakoby vyšší prioritu, protože jsem jakoby hráč, jo, že nejsem počítač. Většinou to tak bývá. I když zase já letím hrozně pomalinko. Myslím si, že trošku můžem zrychlit. Tak. Jo, hele, approach už si nás, super. Takže ILS už jsme si, neboli řekli bychom stabilish localizer. Věži bychom, myslím, že věži bychom nahrásili naše číslo, že Lufthansa 7, nebo respektive Lima, No to teď nebudeme řešit, Lufthansa 732, establish localizer. Tak, a tím pádem jim dáme vědět, že jsme se připravili na přistání. A můžou nám dát potom clear for land. Respektive clear to land, ne for land, ale clear to land. Takže my pak musíme zapnout světla a informovat letušky, že jsme, nebo respektive cabin crew, že to nemusí být jenom letušky, ale... Já si tady zoomnu trochu tu mapu. Super. Tak, letím ještě 160, takže si to pak snížíme tu rychlost. Jo, tenhle diamantík máme skoro uprostřed, takže to je v pořádku. A tenhle se máme pořád nahoře. Takže no, my jsme to odklesali ze 3 na 2, 3, že jo. Takže je jasný, že to máme trošku jinak, ale je takový smog, bych řekl, no. Takže drahu vůbec nevidíme, když možná. Jo, vidíme ji. Tam čekají letadla akorát. A jedno je na dráze, pokud se nemýlím. Chci to trochu... Jo. Se to hne zase hrozně moc, jo. Tam vidíte, nevím, jestli to vidíte, ale... Jedno čeká na dráze a tři čekají na odlet. To je China Eastern tohle nevím co je a tohle taky nevím co je. Nebo to je něco China, ale... Neznám to. Tak. Chtěl říct, že bychom mohli klesat, ale my jsme fakt ještě docela daleko. Takže je to v pohodě. Co tohle nejde nastavit pořád. A nechápu proč. Nechápu to. Možná, že jestli se to nastaví nějak ještě tady. Je to možný. Určitě mi můžete napsat dolů do komentářů. Proč mi to nechce. Tak, už jsme začali sestupovat. Super, jo, a papi se nám možná. Nám, nebo jestli je před náma nějaký letadlo, i když koukám, že... Před náma by měla být taky Lufthansa. Jo, to je vtipný. Jo. Já jsem chtěl říct, že před náma je úplně stejný letadlo a jsem si neuvědomil, že to jsme my. Ach, hele, jinak jsem chtěl říct, že papi se nám aktualizovala, přihlásila k nám, takže tady si nížíme na těch 148. Tak já zahlásíme letuškám, že jsme připravený, to taky nechci. Aha, super. Počkej, proč máme do 3000 to, kdy přistáváme. Tak už tady máme landing. Jo, protože my tam možná nemáme pořád ten bod sebraný, takže proto nám to takhle kazí.
No každopádně my teda zapneme světla, protože nevím, jestli nám to řekne, že můžeme přistát, takže stejně přistaneme. Tak vypínáme autopilota a řídíme si to pěkně sami. Jumbo, že jo. Tak. Nebudeme do toho teď moc šahat, proč mám takový pocit, že někdo najíždí na drahu. Mám takový pocit, já nejsem super jistý. Zdá, že jsme strašně nízko. Ale jenom se mi to zdá, možná trošku ještě vlevo jsme. To trochu to. No, co můžete všimnout, že scénerku nemám. Zdá, že někdo na dráze, ale nejsem si úplně jistý. A on tam nemá co dělat, protože máme, nebo nemáme clear to land vlastně, no, ale tak, protože jsme tam nesebrali ten bot, no, protože jsme letěli podle chartu, no. Když to nevím, jestli on pochopí. No a za tohle se vám omlouvám, tím pádem nebudem to řešit. No já to vím. Nebudem to řešit, prostě přistáváme a uvidíme jak to. Tak jo, vypínáme autotrato. A řídíme si všechno sami. Tak. A on aspoň startuje, no tak aspoň je to trošku reálný. Tak, super, teď nebudu asi moc mluvit. Tak jo, super. Tak, minus 61, to je pěkný. Ty jsme neměli povolení k přistání, ale pěkný to je. Tak, a co já si teď uvědomu, super, víte, na co jsem zapomněl, na tohle. Na brzdy. Dáme aspoň na jedničku, je dáme. No, tady jsme mohli odbočit, no. Tak, 60 knots. Jo, ještě jsem zapomněl reverse green. Diesel, tak. Brzdíme si to trochu manuálně ještě. Tohle vyresetujeme. Jo, prosím vás, neřešte to ATCčko už teď, jo. Děkuji moc krát. Tak jo, odbočíme z runway. Myslím si, že je přistání pěkný na to, že jsem letěl s jumpem poprvé a je to tak vlastně jako nezvyk, jo, protože já když jsem zvyklý z té A320 nebo ze 737, tak vlastně tady sedím hrozně vysoko a je takový nezvyk, no. Tady myslím si, že můžeme zastavit na chvilku. Tak, a já si teď nepamatuju číslo stránky, myslím 9, ale jsem si jistý. Jo, tak 9 to rozhodně není, je to 18. Takže my si tady objednáme zatím G6-ko. Takže gate, next page, tak ještě a tady 18. Jo, dáme si follow me, mě to s tím follow me prostě baví, tak. Zase, prostě mi to seklo, doufám, že to nespadne hlavně. Hong Kong Airport is on the way, no Hong Kong Airport nevím, jo, ale dobrý. Tak dáme flaps ten, taky zasuneme, speed breaky vypneme, taky vypneme světla. Tak, a zapneme si světla na taxování. Když tady nevím, kdy bych mohl dát checklist, ne. Tak to nebudem řešit, teď tu ATCčku už jo. Tak jo, nastartujeme APU. Super. Minuta 40, tak tohle jsem nastartoval, dobrý. Vypneme landing lights. Jo, tohle jsem chtěl nechat zapnutý. A myslím si, že máme všechno, že... Dobrý. Já to vím. Já myslím si, že můžeme klidně klapky stáhnout úplně celý. Můžeme se tady na ně podívat mezi tím, jak se stahujou, tak super. Tak se takhle zatahujou. Jo, brzdu jsem nechtěl, jsem to chtěl oddálit. Nádherný, jo, je to obrovský letadlo, ten jumbo jet. Tak. Jo, chtěl říct easy jet, jo, ale on tady asi easy jet nebude co dělat, jelikož easy jet nemá tyhle letadla jako velký, takže asi tady nebude nic moc dělat, jo, tady vypneme ten autotrato, autopilot discontinued. Ne, nevypnu. Tak ne, no, ok, nevadí. Jo, traffic, takže tohle můžeme vypnout. Tohle můžeme vypnout, tak, se můžeme ještě povypínat. Že by všechno jenom vypínal. Jo, follow me máme tady. Super. Tak jo, odbrzdíme to a jdeme teda ke stojánce číslo 18. Což je tady zatím při téhle scénerce taky to největší gate. Jinak pak Šanghaj se docela rozrostla, takže
Tady jsou dvě dráhy, tady jsou dvě dráhy a tady je terminál. Vlastně dalo by se říct zrcadlově obrácený tady na druhé straně. Takže není na té na 18 nějaký tohle A380 nebo co to je. No snad ne. Snad ne. Snad to ne, tak super. Tak. Jeď. Jeď. Já jsem za tebou, nemusíš nemět takhle čekat, klidně trošku povodit. Jo, tady to budeme točit. Takže se připravíme na točení. Také motory dáme na idle a myslím, že můžeme mít abort for safety reason. Proč? Proč ho odvolali? Prečo? A ono odjelo nebo se despawnulo? Že to tak to mě jediný zajímá. A se odjelo. Teda asi se despawnulo. Že to tady nikde nevidím. No super, no tak to budeme ještě muset odřídit sami. No tak... Jako přistání bylo pěkný, no ale... Víte co. Hele, tamhle. Jo, jasně, pojedem. Poletíme do 3000. Jo, trošku přidám ještě. Tak, super. Tak, super, nádhera. Tak jo, jede nám to krásně. Ještě, pamatujete si, jak jsem jenom říkal, že nesmí, doufám, že na nic nezapomenu, tak jsem samozřejmě zapomněl na autobreaky, no a tak. Co se dá dělat? Aspoň jsme přistáli docela pěkně, pohodlně. Myslel jsem, že to teda víc naperu. Což teda jsem jako ne, že jsem, ne, že jsem smutný z toho, že jsem to nenapravil tolik, ale jo. Budeme si hlídat samozřejmě 30, že jo. Si nepoletíme. Jinak škoda, nevím, jestli to víte, ale asi to víte teda jo, ale Jumbo Jet přestal lítat, nebo ten Korean Air Jumbo Jet přestal lítat do Prahy. Lítá sem 3.7, což je docela škoda, přece jenom ten Jumbo Jet měl něco do sebe, že jo. Tak, tady to točíme doprava. No, no, to follow me car se drželo hrozně blízko mě a já prostě, když jsem zatočil, tak jak jsem, jak mám obrovský to letadlo, nebo jak je obrovský, jeho nemám, že jo. Ale jak je obrovský to letadlo, tak bohužel, no. Tak, doufám, že aspoň půjde GSX-ko jako deboard a tyhle věci. Deboard, unload a tyhle věci. To by mohlo jít. Tak jinak v Šangaji je obrovský letiště, strašně obrovský, na dílku ten terminál má nějaký přes kilometr, já nevím, jestli kilometr nebo 1,2 kilometr, nebo fakt strašně obrovský to je. Tak, super. Teď to stočíme doleva. Tak se můžete určitě podívat na Google mapy, nebo na Google Earth, jako ze zhora je to opravdu obrovský, strašně. Strašně obrovský to je. A vedle to je a... Letadel je tam taky strašný množství a je tam vedle, jedno vedle druhý je tam zaparkovaný China Eastern, tak. Tak, tady asi hnedka doprava. Sio. Sio, snad jsem to. Jo, odhadnul jsem to dobře. Tak, tady nemáme ani toho chlapíka, nebo ho tam nevidím. To je pěkný, když on asi myslí, že tady bude dokovací systém. Šanghaj sice asi je, nebo určitě, ale bohužel tady není, no. Takže se to bude muset odhadnout sami. Co se dělá z téhle vešky úplně nádherně. Tak. Tak, myslím si, že ještě může. Kam ještě, tak tomu trochu přidáme. Tak a tady zastavíme už. Tak schválně, typujte, jestli jsem to zastavil dobře nebo ne. No, tak mohl jsem ještě trošku popojet, no tak ještě trošku popojedem, ať to má snaží ten jetway a takhle. A to GSX-ko. Já budu se dívat zvenku už. Jsme přidali trochu víc motorů, no. Jinak mohli bychom určitě letět ze Sant Martinu na... Sant Martinu na Amsterdamu, to by taky mohlo být pěkný. A zase až za další dobu, protože si chci oddychnout trochu od těch dlouhých letů. Tak zapneme APU, jo, APU. Co je? No to já vím, generátory se vyplně, no tak proč by jiný, proč by tady byli, že jo? Počkejte, to nechci, nejdřív přesuneme jetway, tak a teď chci tohle. You need to stop, jo dobrý, já jsem z toho uvědomil hnedka.
Sice jsem trochu nechápal, protože tam mám tam tu tabulku nejdřív, ale OK. Také máme to zaparkovaný, takže APU nám běží, takže já si myslím, že můžeme schodit první dva motory. Vypneme světla. Tohle vypneme. Vypneme fuel pumpy jenom takhle, ještě než schodíme všechny motory. Tak. Super packy vypneme. Vypneme tohleto. Tohle nám běží všechno. Vypneme wing. Navigation light vypneme. A já si myslím, že můžeme schodit oba dva motory už. Nebo respektive všechny motory. Tak. Super, schodili jsme. A dáme request deboarding. Teď schválně. Takže to vyšel dobře, nebo jsou tam dveře, měl by, jo, oni jsou trošku, jo. Já jsem si nevšiml, no, tak ono je to, není to přizpůsobený, no, na takovýhle obrovský letadlo. Tak, super. Zajímavé, kam pojedou ty schody, jo, oni možná pojedou k těm dveřím, že, víte co, tak to ještě rychle, ten jetway zpátky zasunem, dobrý. Tak jo, já vám teda děkuju za zhlédnutí tohohle mega dlouhého letu, pro mě teda, pro vás kratšího. Z Frankfurtu do Šanghaje. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Omlouvám se tady za ten problém s ATCčkem na konci. Jinak si myslím, že přistání bylo celku pěkný. Určitě děkuji za zhlídnutí, určitě dejte palec nahoru. Jo, vlastně úplně to mi nezajímalo. Určitě dejte palec nahoru, pokud se vám video líbilo, nebo napište nějaký komentář, kam byste chtěli letět příště nebo takhle. Pokud byste chtěli třeba letět zase 747, tak dejte třeba určitě palec nahoru. Třeba z toho St. Martina do Amsterdamu. Tak jo, pokud u mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, aby vám neuniklo další video. A popřípadě zvoneček, aby vám přišla ještě notifikace. Mějte se a ahoj.